Takže čau lidi, mé jméno je Kuba Sososo a já vás docela po dlouhý době vítám do Šura. A dneska je to ze hry Brawl Stars. What the fuck? Co jsem to řekl? Od začátku. Takže čau lidi, mé jméno je Kubo Sososo a já vás vítám u dalšího videa ze hry Brawl Stars. A dneska si prostě zahrajeme Brawl Stars, trošku zapušem a uvidíme. Tak se bereme si samozřejmě odměny. To je vždycky prostě odměny si musíte vzít. Tak samozřejmě kvěstíky, to prostě nemůže chybět. Ještě se podíváme, co dostaneme. No nic moc, chtělo by to megabox, nebo aspoň nějaký box. Bravo Ball asi hrát nebudu, lidičky. Asi zkusíme tohle a podíváme se do shopu. Co pak tam je za dárek? Jenom token doublery. 50, to je taky jako dobrý, ale... Tak. Nového shopu nic. Tak a my jdeme na to, takže rozhodně dej pěstí do tlačítka červeného odběru, lodičky. Rozhodně tam dej pěstí do toho červeného tlačítka odběru. A vedle je takový ten zvoneček, na který si můžeš zacinkat, takže rozhodně na to klikni a my teda pokračujeme. Ve videu. Teda ne, pokračujeme, prostě jdeme na video. Tak jdeme na to. Budu vám k tomu asi povídat lidi, až budeme hrát, takže... Načítá se to tak. Hunters máme. Zkusíme ho zabít, yes, dobrý lidi, zabili jsme ho. Ale tady tu zabijem, ne! Škoda lodičky. Ale máme zase to. Pojď sem, yes, máme ho. Lidi, tohle bude asi rychlý, ale. Ty dáme, pojď sem, ty svině. Yes, hele. Ten El Primo, hele, tady ten. Já nevím, jak se jmenuje už, ale to je jedno. Ne. Jdeme zabít lidi. Ne, toho nechci zrovna, to jsem nechtěl. Počkej si ty smrade, pojď sem. Skoro lidi, ještě 3 potřebuju. Ještě 3 a měl bych to. Samozřejmě dneska to není video s timelapsem. Dneska prostě normálně natáčíme. Pojď sem ty smrade. Škoda. Jsme pátý, tyhle. Jako nic moc lidi, ale dá se to, ale neříkám nic. Já bych vypušoval ty questy na toho Nannyho v Duu a potom bych šel to Huntress, nebo jak se to jmenuje. A to bych si potom vybral, jakého bravera bych chtěl. A lidi, toto video vyjde zítra, protože nevím, proč bych dneska večer takhle natáčel video, takže vám dám premiéru, protože jsem ji taky jako dlouho neměl a tak no. Dám vám ji do 2 hodin zítra, takže ve 2 hodiny rozhodně na YouTube a upozornění, že Kubo Sososo vydal nový video z Bravo Stars, takže se rozhodně podívej. A my teda jdeme dál, děčky. A rozhodně mě můžete sledovat i na Instagramu a na TikToku. A to vám tady někde všechno vyjede a tak no. A na Instagramu už jsem překnal hranici 200 follow, takže vám všem děkuju i tady na YouTube lidi. A už to nebudu prostě prokecávat vůbec, prostě jdeme teď pušovat. Ale díky mi to moc nejde. Škoda, že musím s tím Nannym. Tělce. Jako Nanny je silný, ale já mám teď toho Griffa hodně, jakože on hrozně ubírá ty hýly.
mám Griffa, který hrozně ubírá heal. Asi bych se schoval, protože asi tohle nepřežijem. Je to radši zdrám, to radši zdrám. A tady bych si takhle počkal a dal bych tohle. Ty vole, yes, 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 yes. Máme to lidi, yes. Teď ještě zabijem tohle smrada. Zabij! Chcípni! Chcípni! Ne! Lidi, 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 to se nestalo, ne, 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 ne. To dáme, to musíme dát tohle. Tak tady ten hned umře, to je jasný. Umři! Umři! No, to nedáme, lidi. Já se to pokazil, to nedáme. Ty vole, takový kousek, lidi. Jste to viděli. Pořád skoro z toho questu. Tak půjdeme solo, lidi, to bude asi rychlejší. Solo. Zkusíme solo. Jinak už jsem napušoval přes 18 000 pohárků, to jste si všimli asi nahoře, lidi. Takže tak. A my jdeme dál. Rozhodně si seberem krabičky, ale že by byl AFK týpek, ne, on dělá prank. On dělá prank, reálně jsem na to vlítl, lidi. Na to jsem nemohl vlítnout. Já jsem taky nikdy byl bec, lidi, ty vole. Když jsem začal video, jsem úplně měl nějaký píčoviny. Rozhodně to, tyhle videa vždycky dávám neurčený pro děti, protože tady jako mluvím sprostě, takže předem se všem, kdo se na to video dívá, omlouvám, že mluvím sprostě a vadí vám to třeba. Takže tak. A tady to jsem pokazil, ale nevadí. Jako pohárky nám to ubralo, ale nevadí. Jdem prostě pušovat lidi. Pojď sem. Ne. Ne. To zrovna nechci lidi. Ne, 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 ne. Tak to jdu od tebe pryč, tebe nechci. Lidi, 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 co se teď stalo? Já bych tady zůstal schovaný. Protože potom někdo sem půjde a já úplně vlítím na něj z toho křoví. Nebo kar. Pojď sem, ty smrade. Tebe jsem si chtěl vychudnat, no jo. Takový život chodí, no, brácho. Kámo, ne, já jdu s Edgarem, který je právě tady. Tady je. Tady je. Ten měl hodně lidi. On měl hodně, toho bych nedal. Tak bravo pas, na koho bychom si to mohli dát lidi. Stávám toho Griffa, protože já bych se ho chtěl víc vyupgradit. A asi budem pushovat ten big box, takže lidičky. Já až splním Titan quest s tím nanem, ještě jednou musím vyhrát, tak se vám ozvu. Tady hodím střih, tak zatím čus. Takže lidi, už mám splněný quest, teď jste to mohli vidět. A víte, co jsem našel, lidi? Event! Takže toho chci hrozně moc splnit, lidi. Je tady tohle. A dostanete Titan spray, ten je mega hustý, já ho chci, lidi. A asi koho si vezmu, dlouho jsme neměli Groma. Tak já si zkusím vzít Groma, hele, je to knockout. To by s Gromem mohlo docela jít, uvidíme lidi. Zkusíme to. Tak.
Já bych si počkal takhle tady, ale máme zas dobrý bravere. Jako oni docela taky, ale... Yes! Zabili tu naší dobrou, tak teď jsme mrtví. Já mám gadgetu, ale to dává rychlost, jenom škoda. Škoda lidi. To nedám s Gromem teď. Teď budu skoro sám, to s Gromem nedám lidi. Pojď sem ty zmrde. A dal jsem aspoň jednoho. Hej, že bych jí dal, že bych jí dal. Že bych jí dal Marekundu. Pojď sem! Ty vole. Grom nebyl dobrý nápad lidi, ty vole, toho prohrál. Kámo, první hru prohraju, jo, ty píčo. Mám nervy, lidi. Sorry za slova, ale vážně mám nervy. Ať jde s tím do prdele. To bombarduje, to nechce bombardování. Hoď bombu, bombu tam hoď, ty vole. Chcípni. Chcípni, ještě ona. Tak to chcípne, hele, to nedáš. No jo. To musíme dát, pojďte. To dáme, hoši. To musíme, pojďme. Yes, pojď, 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 pojď. Ne, bacha. Teď umřela. Teď to nedáme. My, jo? Jo? Kámo, tak já jsem frajer, pojď. Zabij ho! To sráče. Cípni. Yes! Dali jsme první event, lidi. Dostali jsme 200, kámo, to je hodně, to je dobrý. To je dobrý, lidi. To je dobrý na první pokus. Že jsme takové hráli, ale lidi, tohle bravara radši ne, já zkusím Griffa, ten fakt jako ubírá hodně heal. A knockout, tak ten půjde s Griffem, ten určitě půjde s Griffem ještě. Načti se, jak to, že se to nechce, jo, dobrý. Trvalo nějak, divný. Kam oni mají slabý bravery, tak to dáme jak nic. Tak pojďte, to jdu do vás. Ty vole, možná ne. Možná mají silný docela dost, ty vole, to jdu do prdele, on má ucenu, ten zmrt. Toho dáme. To je zmrtek, lidi. Ty vole. Teď jsem dostal brutál nervy. Ale brutální, já ho mohl zabít, kdybych nebyl debil, lidi, debil, já jsem fakt debil, lidi, já ho mohl zabít, nevadí, doufám, že mi za tohle ten YouTube nedá žlutej dolar, možná jo, protože jako jsem fakt total zprostej, ale nedám to pro děti, takže doufám, že mě YouTube pochopí. Ty vole, lidi, já jsem nasraný, druhý event a prohranej. To je karma asi, ty vole. Nebo já nevím, fakt. Já si těším, až dotočím tohle video, já si půjdu koukat na YouTube, na televizi a mám tady chálečky. Takže si pěkně napapám, jako ten Griff, ty vole, nevím. Jako zkusím ho. Tohle bude poslední hra s Griffem. Vždyť bude blbej, protože jako fakt, ty vole. Já bych teď zkusil tohle, lidi. Já bych za ním takhle houpnu. Pojďte, yes! Tohle dáme možná jak nic, lidi. Oni jsou mega slabí. Jako jsou, ale mega se snaží. Takže nevím, jestli to dáme, ty vole. Nahýluj se a pojď na ní. Ne, ona šla nahoru, to je mrtka. Ten mrtka! Lidi! Co se nestalo? On fakt nervy lidi teď. Sorry za tu vulgaritu lidi, ale já mám brutální nervy. Takže reálně se všem omlouvám. Ale jak jsem říkal, tyto videa nedávám pro děti, takže... Si ničeho nebojte.
To jsem ty zmrde. Ty kcíneš ty mrdko, yes. A ty tam toho kokota, toho jsem zabil. Ještě toho kokota, lidi. Tady ten je hustý, jak tady je ten plážový braver. Ale jak neví, kde jsem, přitom jsem tady. To je hlupák, fakt. To je hlupák. To je hlupák, fakt, že jo. Ale já bych byl málem hlupák, skoro jsem umřel, lidi. Víte, co je dobrý, že mám ultimu, takže tam na ně skočím a koukejte, co udělám, jo. Přesně tohle. No jo, skoro umřeli všichni. Pojďte. Tak teď umřu. No jasně. To jsme asi prohráli, lidi. Uvidíme, jestli se oni budou snažit. Třeba jsme neprohráli. Tyhle, ale seká se mi to. Tak to jsme vyhráli tohle. Teď nebudou oni hloupí. No jasně, to jsme vyhráli. Yes! Vyhráli jsme další event. Yes. Tak a co teď, lidi? Teď máme hot zóny. Teď máme hot zóny a já už natáčím docela dlouho. A to bych zkusil Edgara, protože toho jsem dlouho neměl. Už natáčím jako fakt dlouho a nechci jako si to stahovat, to jo, potom, že to bude mega trvat. A s Edgarem to nevím. To nebude moc dobrý, dítě na blízko. Zabíj, zabíj! To nebude dobrý, lidi. Tady by se fakt hodila ta Ems teď. Na ten hot zone, já zapomněl, že to je hot zone, já jsem hlupák v taky, tyhle. Zabíjí! Lidi, tohle nedáme. Takže to budou asi dvě prohry už. Dvě prohry, ty vole. Aspoň jsem zabil jednoho bravera. To je aspoň taky dobrý, lidi. Máme taky Ems, ale proč máme hloupou Ems, ty vole? Ne, hloupá, fakt. To si můžu vzít, nemůžu. To mají oni. Zabij ho, zabij ho, zabij ho. Kdybych zabil ještě tu Ems, to bychom možná dali. To nedáme asi, protože oni už mají hodně. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Pojď sem. To už nedáme, lidi. To už jsme prohráli. Škoda. Už máme dvě prohry, lidi. To bych zkusil toho Franka, protože on má hodně healů. A na hot zone, jakože, chápete mě, že on vydrží. Že jak má těch hodně healů, tak on musí třeba, já nevím, šestkrát. Jak se to jmenuje, jakože střelit, aby zabili Franka, protože on má 10 000 životů. Oni ho mají taky, tyhle, to jsou buzny. To jsou buzny, to možná nedáme zase, lidi. Jaj, to je další prohra, cože. Lidi, to ne. Ha, jak jel. Jak jel k nám a nemohl, protože jsem hodil ultinu a Lola taky úplně mrtvá. Teď jsem na hypenej lidi. A ultra. A dal první ultinu, takže ten, tam, ten její Frank chcípl, ale mě se to ultra seká. Jak to nestih? Jak to nestih lidi? To je nejvíc. Tohle je nejvíc, co jsme teď udělali. A mě se to mega seká. Takže se vám omlouvám za sekání videa, ale mě se to ultra seká. Ty vole.
Škoda, že jsem to nestihl. A tohle nevím, jestli dáme, ty vole. Oni nás možná doženou. To nechce, aby mě doženuli. Já! Teď zas ten jejich Frank je dobrý. Teď zas nejsem dobrý já. Lidi, ne, yes. To je toho zmetka, potřebujeme zabít taky. Potřebuji být nahypenej, tak ne, on dá ultimu ten zmet. No jasně. To vyhrajou lidi. To jsme prohráli, proč prohráváme ale ve videu? Proč lidi? Aspoň mám splněný questy, to je dobrý. Aspoň mám big box lidi. Aspoň si můžeme otevřít big box. Big boxáka. Tak co tam bude? Nic. O, aspoň token na bledíčky, ty jsou dobrý 200. Ty se hodí lidi vždycky. Takže jako 20 minut už natáčím. Asi už to za chvilku končím, mladěčky. Jako mě to ultra seká. Takže asi už to ukončím, protože se mi to prostě seká. Nebo ne seká. Už natáčím takhle dlouho, takže pokud byste chtěli třeba další video z Brawl Stars, abych třeba jako zase pušoval, ale teď jsem moc nepušoval, byl jsem docela noob, jo. Tak rozhodně dej like. Potom tam klikni na to červené tlačítko odběru a zacinkej si na zvoneček a můžeš mi sledovat na Instagramu, který ti tady vyjede, já už ani neumím mluvit lidi, jo. A tady ti vyjede ještě TikTok, rozhodně tam dávej, pleskej tam ten follow, ať mám třeba víc follow. A my se uvidíme u nějakýho třeba dalšího videa. Tak zase čagos.